Obec Zbyslavice leží na samém okraji Ostravského okresu, 25 km od města Ostravy a 6 km od lázeňského města Klimkovice, na Pahorkatině s nejvyšší nadmořskou výškou 376 metrů. S rozlohou 740 hektarů a takřka 620 obyvateli se řadí mezi menší obce, ovšem s bohatou historií a velkou budoucností. Obec je zřizovatelem základní a mateřské školy, pochlubit se může fotbalovým a multifunkčním hřištěm, nechybí prodejna se smíšeným zbožím, knihovna, komunitní centrum, obecní dům a ani hospůdka. Duchovní stánek představuje kaplička svatého Matouše. V obci Zbyslavice působí celá řada kulturních a zájmových spolků i organizací, které se spolu s obcí starají o pestrý nejen kulturní život. Přírodní scenérii zkrášluje síť rybníků. Procházky vesnicí oživují nové naučné stezky. Jednou z nich je i naučná stezka Zbyslavice interaktivně, na které se právě nacházíte. Propojuje 10 nejzajímavějších míst od středu až po samé okraje obce. Zasahuje minulost i přítomnost do krajinné scenérie a zastřešuje další naučné stezky obce. Byla otevřena na podzim roku 2017 díky podpoře Moravskoslezského kraje.